Tak vážení přátelé, dobrý večer. Dnešním hostem je europoslanec, skvělý poslanec za SPD, europoslanec, pan doktor Ivan David. Dobrý večer vám přeji a díky, že jste si na nás udělal čas a díky bohu, že se nám to podařilo spojit. Takže pane doktore, ještě jednou dobrý podvečer. Dobrý večer. Tak v první řadě my jsme se domluvili, že se budeme povídat o tom, jak se chovají naši poslanci v Evropském parlamentu, ale jestli dovolíte, tak já bych se nejdřív zmínil o tom, co rozčililo hodně našich posluchačů a měl jsem spoustu mailů, abych nezapomněl se na to zeptat, jak to je s tím zákazem zabíjaček v České republice, jestli to vůbec Česká republika musí přijmout a jestli to znamená, že se v České republice zkrátka domácí zabíjačky skončí. Pak se dostaneme k tomu původnímu tématu. Tak já jsem se na to znova podrobně vyptal, protože jsem slyšel různé poznámky k tomu. Takže je to tak, že domácí zabíjačky jsou možné jedině za předpokladu, že veškeré maso z té zabíjačky skonzumuje ta rodina, již patří to zabíjené zvíře. Ano. Teď mluvíme tedy o praseti, ovci, koze, hovězím dobytku. A jestliže tedy pozve sousedy, přátelé, širší rodinu, tak už jak se jedná v rozporu se zákonem a jde jenom o to, jestli někdo toto jednání jak si oznámí nebo neoznámí. Toto platí od 1. ledna v celé Evropě a u nás to dokonce platí ještě déle, ale teď to platí v celé Evropě. Ty výjimky, které měly jednotlivé státy, skončily. Takže zabíjačky patří k naší kultuře, tak jako ve všech zemích v nějaké formě. A je tedy obvyklé, že jak si na tu zabíjačku jsou zváni lidé ze sousedství a podobně. Takže taková je v současné době situace. A Evropská komise nyní uvažuje o tom, že by povolila zabíjení drobných zvířat, to znamená králíku a drůbeže, do nějakého počtu kusů, neboť dnes je to tak, že teoreticky je možné to zvíře zabít za předpokladu, že u toho veterinář, který odebere vzorky, tak jako je to tedy u zvěřiny, a potom to zvíře je potřeba odvést do certifikovaných jatek, kde ho tedy rozporcují a odtamtud si můžete v chlazeném vozu zase přivízt maso. Takže teď se jedná o to, nebo ta snaha z naší strany, a já jsem pod tím také podepsaný, je, aby to bylo rozšířeno aspoň pro případy, kdy třeba to zvíře má zlomenou nohu, protože Evropská komise nemá nejmenší chuť tedy to rozšířit. Ty důvody oficiální jsou jednak hygienické, jednak etické. Etické z toho důvodu, že některé způsoby zabíjení zvířat nejsou pokládány za přípustné. A pokud se jedná o ty hygienické, tak je samozřejmě možné, že to zvíře může být zdrojem nějaké nákazy. Tedy spíše teoreticky než prakticky, nicméně z jakési předběžné opatrnosti se na tom trvá. A kromě toho samozřejmě je tady problém, že celá ta záležitost je nákladná a týká se i prodejů ze dvora, to znamená drobných zemědělců, kteří chovají více kusů a rádi by tedy to zvíře nejenom tedy zabili, ale také prodali. Takže v tomto smyslu dochází tedy k narušení. V podstatě se to málo uplatňuje z toho důvodu, že lidí, kteří by to mohli kontrolovat, je naprostý nedostatek a tak nějak
asi málo kdy někoho napadne, jak si oznámit ten případ. Jo. Takže já bych, asi... jestli bych to, dovolíte, jestli bych to mohl shrnout, aby to bylo naprosto jasné. To znamená, že do dneška, nebo do 1. ledna, mohli lidé si udělat domácí zabíjačku, mluvím o praseti, s tím, že tam nebudou žádný cizí lidé než ta rodina. Odteď je to rozšířené, že musí to prase odvést do jatek, aby to tam... Ne, tak to není. Není? Jako toto v České republice už platí řadu let toto nařízení a nyní bylo rozšířeno na celou Evropu. Jak jsem o tom hovořil, a u nás tedy platí již dávno, jak říkám, řadu let, že to zvíře musí zkonzumovat teda ta rodina, které patří, nesmí to maso prodat a nesmí ho ani rozdávat. A nemusí ho nikam vozit po zabíjení teda? Pokud to skonzumuje sama rodina. Musí ho vozit, ale jak říkám, prakticky se to nekontroluje, je to taková záležitost, kdy se něco sice nesmí, ale pokud to nikdo neoznámí, tak vlastně tam, kde není žalobce, není soudce. A kdyby to náhodou, protože Češi jsou udavači, kdyby někdo ze závistivých sousedů toho člověka, který si doma na dvoře zabije svý vypěstovaný, vychovaný, vyživený prase, a kdyby ho udal, že ho nikam nevezl a že si to rozporcoval a v podstatě nechá se to maso vyplakat, pak se dá do mrazáku, aby to skonzumovali, tak co mu hrozí takovému člověku, když bude udán? No, pokud to bude prodávat nebo rozdávat, tak může být trestán, protože vlastně ohrožuje jiné lidi šířením nakažlivých chorob potenciálně. Takže pokud teda si, aby to bylo naprosto jasné pro naše posluchače z vesnice, kteří, tomu se ještě potom dostaneme, tak on si může zabít prase, nechat si ho, nesmí tam mít nikoho z příbuzenstva, ze sousedství a musí to skonzumovat sám a nesmí to nikam prodávat. Takže v tom případě mu nic nehrozí. V tom případě mu nic nehrozí, pokud tedy si to nechá rozbourat na jatkách. A když si to rozbourá doma sám, řezník mu to rozbourá, jako se to tady dělalo po staletí? No, měl by u toho být veterinář, takže jako samozřejmě se v takovém případě vystavuje tomu, že prostě jaksi nejedná náležitě, protože neplní hygienické podmínky. Takže jak říkám, je velký tlak ze strany poslanců Evropského parlamentu, aby jaksi bylo rozšířeno to povolení aspoň tedy na drůbež a králíky. A tam se jedná tedy o prodej ze dvora, aby bylo jasné. Pokud si zabijete doma jednoho králíka nebo slepici krůtu, tak to není nějak postihováno, to, jak říkám, postihováno u těch větších zvířat. Ale jakmile byste ta zvířata prodával nebo někomu dával, tak vlastně už to není v souladu se zákonnými pravidly. Nepřipadá vám to, pane doktore, že Evropská komise, protože to asi vyšlo z Evropské komise tohleto, takže to je snaha o to, aby v Evropě zamezili samozásobování potravinami lidí tak, aby jim to co nejvíce stížili, co nejvíce zakázali, aby se ty domácí chovy zrušily a aby ty lidi byli stoprocentně závislí na nákupu potravin z korporačních řetězců? Já si myslím, že to je jeden z důvodů, proč byl tlak na přijetí těchto závazných pravidel.
Nejsem si jist samozřejmě, jestli to je ten hlavní důvod, ale určitě to je přinejmenším pro ty nadnárodní korporace jaksi velmi příznivý vedlejší účinek toho nařízení. Druhá věc, proč o tom hovořím, já už jsem se také dočetl, pane doktore, že je tam snaha o to, aby se lidé nemohli pěstovat na zahrádkách a záhumencích vlastní plodiny, aby museli kupovat od Monsanta, on to dneska má Bayer, Monsanto bylo prodáno, ale aby si mohli, museli kupovat takové semínka na, tu, na ty plodiny, které jsou modifikované tak, aby ztratili schopnost reprodukce. Takové snahy tady taky byly. Takové snahy tady jsou. A jsou. Zatím to tak není, ale samozřejmě ten tlak trvá. To znamená, že opravdu já to vidím tak, že oni opravdu chtějí ty lidi zadupat do země tak, aby si nemohli doma samozásobit vůbec ničím. A víme dobře, že hlad je hlad a když člověk má hlad, tak kvůli tomu, aby se nasytil, udělá všechno možné i nemožné. Takže tím by v podstatě ti byli lidé svobodnější a to oni nechtějí. Tak samozřejmě tady jsou, pokud se jedná o to osivo, tak tady jsou samozřejmě na prvním místě ty komerční zájmy. Ano. Ve Spojených státech některé plodiny téměř 100% jsou tohoto typu, takže prakticky není možné na trhu získat jako jiné osivo, než tedy osivo od těch certifikovaných výrobců, které má jaksi ty uvedené vlastnosti. Tak. Samozřejmě, že to souvisí s tím, že jaksi to osivo, které bývá obvykle geneticky modifikované, tak má vlastnosti příznivé, ale někdy tedy i nepříznivé, protože jestliže například odolnější proti pesticidům, tak samozřejmě to vede k tomu, že se vyhubí jaksi veškerý plevel, případně v případě insekticidů hmyz, to nemusí být jako specifické jenom na ten škodlivý hmyz, a tak dále. Takže těch důsledků je celá řada. Samozřejmě je problém i ten, že vznikají kříženci, kteří se mohou rozmnožovat v přírodě nebo na sousedních pozemcích a samozřejmě s tím vznikají další problémy i právní, protože pokud je prokázáno, že někdo má vlastně část toho osiva modifikovanou v důsledku toho, že to certifikované osivo geneticky modifikované bylo pěstováno na sousedním pozemku, tak vlastně to může být interpretováno tak, že využívá jako cizího duševního vlastnictví. Takové soudy existují i v třetích zemích. A když se rozšiřovalo na celou Evropu, teď se vracím k těm zabíječkám, tak o tom hlasoval Evropský parlament, nebo se o tom v parlamentu nehlasovalo? To probíhalo ještě předtím, než jsem tam byl, takže já jsem se s tím nesetkal, protože takové návrhy se schvalují s nějakým předstihem, aby bylo možné se jim přizpůsobit. A teď se dostávám... Myslím, že to je 2018, ale nevím přesně. Jasně. Teď se dostávám k tomu původnímu tématu. Vy děláte fantastickou věc, že tady českým občanům v podstatě přibližujete to chování jednání v Evropském parlamentu, protože do té doby, než se to začal dělat vy, tak to tady od roku 2004 nedělal jediný poslanec. A dáváte teďka i další fantastickou věc, ty záznamy, protože to se děje všechno teďka elektronicky, díky covidu, tak to dáváte i ty videa. Jak máte zkušenost s tím, jak hlasují a jak se chovají vůbec čeští poslanci v Evropském parlamentu a jestli kromě vás a pana generála Blažka,
kteří hlasujete v součinnosti s ID, tedy s frakcí, jestli někteří ti poslanci taky hájí zájmy České republiky, anebo jestli jsou to takový, abych tak řekl, rektální alpinisti evropského Bruselu, že hlasují proti naší republice. Tak oni to mohou dělat nejenom, jak říkáte, z rektální alpinismu, ale také z upřímného přesvědčení, že takový postup je správný. Takže jaksi nejvíc v souladu s těmi pravidly, která my nepodporujeme, co říkám za sebe a generála Blažka, tak nejvíce konformní jsou členové lidové frakce, což z České republiky je KDU, ČSL, STAN a TOP 09. Na druhém místě jsou to Piráti, kteří souhlasí také skoro se vším a dost často se k ním přidávají také poslanci z hnutí ANO a někdy také poslanci z ODS, kteří jsou v konzervativní frakci. Takže někdy tedy s námi jakoby paradoxně hlasuje Kateřina Konečná. A já si myslím, že zejména od té doby, kdy jsem jaksi dával na vědomí, kdo jak hlasuje, tak od té doby Kateřina Konečná hlasuje s námi. A je to tak, že ona často hlasuje jako jediná z celé své frakce, která se jmenuje Levice, tak hlasuje s námi. Takže ona totiž, ta Levice, je takové docela podivné uskupení, je to nejmenší frakce a někteří ti poslanci jakoby patřili k zeleným, někteří jakoby k socialistům mají blízko, ale taková ta klasická levice, jak jsme znali, jaká byla dříve tedy komunistická strana, nebo se aspoň hlásila k takovým myšlenkám, tak něco takového se už v Evropském parlamentu prakticky nevyskytuje. Další, co by mě zajímalo, tady se dočítáme kolikrát, jak si na nás, v podstatě Piráti především to dělají, stěžují na Českou republiku a v podstatě oni se ani nepovažují někteří z členů Pirátské strany, a to i ty, co byli zvoleni třeba do Českého parlamentu nebo i do Evropského parlamentu, tak se nepovažují za Čechy. Probírají tam oni to svoje nabonzované, ty problémy, probírají to tam veřejně, řeknu to lidově, perou tam naše české špinavé prádlo na veřejnosti v Evropském parlamentu Piráti? No tak stěžují si i veřejně, ať už je to tedy všichni tři teda poslanci Evropského parlamentu, Gregorová, Peksa i Kolaja, takže si opakovaně tedy stěžují na to, co se děje v České republice v rozporu s unijními pravidly nebo podle jejich interpretace v rozporu s unijními pravidly. Takže to dělají všichni a oni opravdu se jaksi necítí. Oni se cítí být, jak napsal Peksa, evropské národnosti. Čili jako, proč mluví česky, nevím. Oni také mluví často anglicky při jednání. A paní poslankyně Gregorová dokonce má na Facebooku uvedeno heslo "I ty jsi Brusel", jakože všichni jsme vlastně bruselští, bruselské národnosti nebo evropské národnosti a že bychom si to měli uvědomit, že jsme všichni Brusel. Takže jak si takhle k tomu přistupují, je to jejich ideové východisko. Pane doktore, pokud správně, jsem to v podstatě předběhl otázku, Piráti jsou tam tři. Z celé Evropské unie tam je kromě našich tří Pirátů jeden jediný člověk, co já mám informace z Pirátské strany, protože Pirátská strana všude v Evropě upadá, kromě České republiky, my jsme naprostá výjimka. A přesto, jak je to možné, že
z takhle malé v podstatě konklávy má Pirátská strana místo předsedu Evropského parlamentu? No tak oni mají místo předsedu Evropského parlamentu za frakci zelených, těch místo předsedů je 14. To znamená, že 2% poslanců Evropského parlamentu jsou místo předsedy Evropského parlamentu, tedy každý 50. A protože ta frakce zelených má 73 členů, tak prostě na ně taky vyzbyde nejméně jedno místo předsedy Evropského parlamentu. Ale ono jich bylo víc, takže možná, že měli dvě místa, já teď to přesně nevím, protože řada členů frakce zelených byla ze Spojeného království, které odešlo v rámci Brexitu. Tím poklesl počet členů frakce, ale jaksi asi se nezměnilo nic, pokud se jedná o místo předsedy. Naše frakce žádného místo předsedu nemá, protože v Evropském parlamentu je to jinak než v našem parlamentu, kde se jaksi funkce rozdělují podle volebních výsledků. V Evropském parlamentu je to tak, že se ostatní frakce, kromě té naší, dohodly, že zástupci naší frakce nebudou mít vůbec žádné funkce v žádném orgánu. Takže nemají. Takže nemáme žádné funkce v žádném orgánu. Je to taková v uvozovkách vyšší stupeň demokracie. Ano, to je demokracie à la Brusel. Teď by mě zajímala ještě jedna věc. Vy jste tady už jednou říkal, že všechny ostatní frakce mezi vámi vybudovali cordon sanitaire z válečné v podstatě terminologie, to je z první světové války terminologie. Platí to, anebo se už s vámi někteří ty poslanci z těch, řekl bych, eurohujerských frakcí baví? Nebo vás normálně? Já jsem o tom hovořil, ten cordon sanitaire se měl týkat zejména tedy těch vedoucích funkcí, to znamená, že předseda Evropského parlamentu David Maria Sassoli vyhlásil, že naše frakce, myslím, že hovořil o fašistech nebo něco podobného, takže že tedy žádné zástupce v žádném orgánu mít nemá. Taky nikdo zvolen nebyl. Ačkoliv tedy jsme se o ty funkce ucházeli, tak nikdo za naší frakci zvolen nebyl. Prostě je to dohoda těch ostatních frakcí. Já jsem to vím, to jste říkal, já jsem se ptal něco jiného. Já jsem se ptal na to, jestli ti normální poslanci při tom zasedání, když se tam ještě jezdili, jestli se s vámi bavili a teď, jestli se s vámi baví po tom internetu, po tom Skypeu nebo přes to tady ty konference děláte, anebo jestli vás ignorují úplně okatě. Jako no to, ne, to asi nikde se poslanci neignorují, jsou pragmatičtí, takže my samozřejmě máme své zástupce ve všech výborech a ve většině delegací a prostě s námi hovoří, když je potřeba něco projednat, ale většinou je to tak, že ty tři největší frakce, které mají dohromady víc než polovinu poslanců, tak pokud se shodnou a k tomu dochází většinou, tak už nepotřebují se s nikým dalším dohadovat. Prostě tím, že oni se shodnou, tak vědí, že to prohlasují a žádnému překvapení nemůže dojít. No, ty největší frakce, to je frakce lidová, Evropská lidová strana. Je to strana takzvaných socialistů a demokratů. Nevím, jestli jsou socialisté, ale demokrati zrovna moc ne. A potom je to frakce Renew, což je liberální frakce, kde tedy významný podíl mají zástupci strany Emmanuela Macrona ve Francii a za nás v této frakci je nejpočetnější česká delegace a to je z hnutí ANO. Takže tyto tři frakce, když se na něčem dohodnou, tak ty ostatní nemají šanci to zvrátit. A těmi ostatními je na
čtvrtém místě, o čtvrté místo početně se dělí naše frakce Identita a demokracie, frakce konzervativní. My máme tedy oba 74 členů. My jsme měli více členů než frakce konzervativní, ale když odešli zástupci Orbánovy strany od lidovců, nebo byli vyštváni víceméně, tak přešli do frakce konzervativní a tím se vyrovnaly ty počty. O jednoho člena méně má frakce zelených a nejmenší je frakce levice, která má tuším 37 členů jenom. A soukromně se s vámi ti ostatní poslanci pro unijní stýkají? Myslím, soukromně. No tak víte, tak jsou takový politici a není jich mnoho, kteří skutečně jaksi upřímně nenávidí politiky z jiných politických uskupení, vyhýbají se jim, hovoří o nich z nenávistí a podobně, ale to jsou spíš výjimky, jinak je celkem normální, že i když jsou na opačném konci spektra, tak si tykají, baví se spolu, zdraví se, hovoří spolu o tom, jak se daří jejich rodině a podobně. Čili je to asi tak, jako když fotbalisté ze dvou klubů prostě se setkají mimo hřiště, tak se spolu normálně baví, i když na tom hřišti samozřejmě se snaží pro ten svůj tým získat vítězství, ale prostě jsou i takoví, kteří prostě s ostatními nekomunikují, je to taky ve sportu. Takže říkám, je to menšina, jsou to někteří politici, jako je třeba paní Miroslava Němcová a podobně, takoví ti žlučovití politici, tak ti tedy opravdu, řekl bych, i v civilu se nebaví s těmi, s nimiž názorově nesouzní. Ale jinak je normální, že ti lidé se spolu lidsky dohadují. Pane doktore, víte, co by mě zajímalo ještě? Já jsem přesvědčen, že naše posluchače, jak se projevují v Evropském parlamentu Poláci? Já víme všichni, že Poláci příliš Evropskou unii nemusí. Na druhou stranu vůbec nenávidí všechno, co zavání Ruskem a až neuvěřitelně adorují Spojené státy. Jak se projevují polští europoslanci? No, já myslím, že se to takhle nedá říct. Je to podobné jako v Maďarsku, protože ta současná vládnoucí strana tam má jaksi má tam většinu poslanců za tu národní delegaci. No a samozřejmě ti zástupci opozice polské zase hlasují jinak a snaží se získat, protože i v Evropském parlamentu se bojují taky vnitropolitické boje současně, tak samozřejmě se snaží například jaksi bojovat proti těm snahám stranu zástupců stejné národní delegace. Takže například ti Maďaři si také stěžují, tak jako si stěžují naši poslanci na jednání naší vlády tak a naší republiky, tak i ti maďarští poslanci, kteří jsou z opozice, tak si stěžují na Orbána velmi podobným způsobem. Takže nedá se hovořit o tom, že by se nějaké národy... Jo, určitě se shodnou tedy ve svém postoji k Rusku například. Tak v Evropě vedle sebe nenaleznete dva národy, které by historicky neměly nějaké vážné konflikty spolu. A víme, že jaksi Polsko litevské uskupení ovládalo po dlouhou dobu velkou část Ruska. No, ano, to víme. A pak zase Rusko nebo později Sovětský svaz ovládali velkou část tedy původního Polska. Zada Poláků pokládá za své i Bělorusko a tak dále. Takže ty historické vztahy tady prostě existují a
jako promítá se to i do současnosti. Jinak například, když tam působila v Evropském parlamentu ta pro-Brexitová strana, tak a Spojené království odcházelo z Evropské unie, tak zatímco ti poslanci za Brexitovou stranu mávali britskými vlaječkami, tak ti ostatní někteří doslova plakali a pronášeli projevy ve stylu neříkáme s Bohem, říkáme naschledanou, jakože se tam vrátí do Evropského parlamentu. Takže tam ten konflikt byl taky velice vyostřený v rámci tedy národní delegace. Vůbec by ti protibrexitoví poslanci britští neplakali, když přišli o takhle vysoké příjmy, které Evropská unie svým poslancům platí. Takže tam ten pláč byl asi z tohohle důvodu, ne? Ne, to si myslím, že to je taková obecná představa, že ti lidé tam jsou jenom kvůli jaksi tomu těm odměnám. A oni ty odměny, které jsou na naše poměry vysoké, já se přiznám, že mám odměnu stejně vysokou jako místopředseda parlamentu v českém parlamentu, tak ty odměny ve srovnání s těmi příjmy na západě jaksi tak zase horentní nejsou. Ano. Takže tento důvod samozřejmě tam hraje svoji roli, protože to je určité finanční zabezpečení pro ty lidi, kteří tam jsou jaksi jako profesionální politici, ale jaksi ten motiv tam, toto není hlavní motiv. V tomto případě určitě ne. Pojďme se vrátit, protože v programu jsme měli napsány nejen o evropských poslancích a Evropském parlamentu. Pojďme se vrátit domů do České republiky. V posledních dnech tady rezonuje aféra s panem Hamáčkem a článek Janka Kroupy. Já jsem se dneska dočetl na jednom mainstreamovém webu, že to bude řešit soud, protože Hamáček dal na Janka Kroupu za prvé trestní oznámení a za druhé žalobu na 10 milionů korun. Ale ti Jandovi a Serešovi weby už tam začaly vykřikovat, že v podstatě by se mohlo jednat nejenom o trestní stíhání a vypadnutí z politiky Jana Hamáčka, ale i premiéra vlády a dokonce prezidenta. To znamená, že by se musela rozpustit sněmovna a už se těší tam ti Serešovi děti, jak bez voleb se ujmou vlády. Jak to vidíte, tenhle ten problém vy, pane doktore? Jako politik, zkušený politik. Oni se bez voleb jako těžko ujmou vlády, protože to by musela být rozpuštěna sněmovna. Oni to, a tomu rozhodně, oni to chtějí. Tomu rozhodně nedojde, jo, takže to se tedy opravdu musíme obávat nebo se na to těšit podle toho, jak se na to kdo dívá. No, a pak samozřejmě záleží na prezidentovi, koho pověří sestavením vlády nebo zda vyhlásí volby a podobně. Jo. A v současné době, kdy máme vlastně do voleb asi 5 měsíců, tak to opravdu nedává žádný smysl. Já si myslím, že to je reakce na to, že asi zejména Piráti cítí, že postupně lidé začínají chápat, co ta pirátská strana je zač a že asi ten vzestup preferencí, které deklarují některé instituce zkoumající veřejné mínění, tak ten vzestup asi nebude pokračovat, čili oni teď na vrcholu by se rádi tedy ujali vlády, pokud by k tomu dostali příležitost, ale tu příležitost teď určitě nedostanou. A oni také vědí, o tom se mluví v našem parlamentu hodně, že jakmile pomine jaksi ten problém s covidem, tak tím jaksi rozhořčení obyvatel
směrované médii na vládu se sníží, což samozřejmě pro ně je nevýhodné. Oni by samozřejmě chtěli zaútočit a uplatnit se v době, kdy tedy vláda je pod největším tlakem a má nízkou podporu. Ano, oni se vyjádřil předseda Pirátů Bartoš, že budou usilovat o svolání mimořádné schůze a o vyjádření vládě nedůvěry a už se těší na premiérské křeslo. A další otázka, co říkáte tomu? Já to teda nesledoval, já to mám jenom od našich posluchačů, že při v nějakém pořadu toho Václava Moravce ho ten člověk, který už by v televizi vůbec neměl být, protože naprosto není nestranný, tak oslovoval Ivana Bartoše, předsedu Pirátů, jako pane premiére. Chápete to? Jak si to může no, takový člověk? To jsem opravdu neslyšel, i když máme zkušenosti s tím, že jiný redaktor hovořil o Babišovi jako o bývalém premiérovi, což samozřejmě není jenom projev arogance, to je naprosto nepřijatelné. Ale toto nevím a myslím si, že kdyby tomu tak bylo, takže snad i já bych se to dozvěděl. Já si myslím, že ta snaha vyjde na prázdno, to je můj odhad. Prostě z těch důvodů, o kterých jsem hovořil, že myslím si, že už nebude růst jejich obliba u veřejnosti, ale že bude klesat. Já upřímně řečeno, jsem jaksi velmi překvapen tou oblibou Pirátů, ne proto, že se mi jaksi nelíbí jejich politické preference, myslím jejich snahy, ale nechápu tento jev. Já když jsem na Facebook dal projevy jednotlivých poslanců za hnutí Pirátů, ano, tak tam byla velmi masivní negativní odezva na jejich vystoupení. A když jsem se podíval na jejich Facebook, tak oni tam také dali to svoje vystoupení, chlubili se tím, co řekli v Evropském parlamentu a ta odezva tam byla naprosto nepatrná. Třeba tam bylo 20 komentářů a z nich bylo 19 negativních. Hmm. Takže si člověk klade otázku, tak kde jsou ti příznivci. Tak jsem se jako na to ptal, jak si mladších lidí, u kterých by se dalo předpokládat, že jejich příznivce asi budou znát. A bylo mi řečeno, že jejich příznivci jsou lidé, kteří je podporují jaksi intuitivně, protože vnímají jako mladé progresivní, kteří změní tento svět k lepšímu, aniž by se příliš zajímali o to, co vlastně chtějí konkrétně dělat. No, takže když jsem tímto způsobem upozornil na malý zájem o projevy Pirátů na stránkách Pirátů a na facebookových stránkách Pirátů, tak najednou ten zájem se přesunul na jejich stránky a těch komentářů tam měli taky 700 a prakticky všechny negativní, což jejich příznivci, kterých tam bylo k spočítání na prstech, konstatovali tak, že je to jaksi organizovaná štvanice proti ním, ale já jsem nic neorganizoval. Já jsem se jenom zmínil o té skutečnosti, že jaksi o jejich vlastní Facebook a projevy na něm je slabý zájem. Další ten taková věc, která by mě zajímala, pane doktore, jak vy se díváte na snahy rozvířit to světové klima těmi válečnými snahami a štvavými v podstatě prohlášeními všelijakých těch potentátů proti Ruské federaci. Já tady jeden náš posluchač už si udělal takový test, velmi zajímavý. Koukal do mainstreamových zpráv a zaměnil slovo Rus za slovo Žid. Slovo ruský za slovo židovský. A porovnal to
s materiály, které jsou k dispozici, volně dostupné, z období Třetí říše, tedy ještě před vypuknutím druhé světové války, při tom honu na Židy v Německu, a přišel na to percentuálně, je to naprosto stejné, tak jak štvali ta média proti Židům tehdy, tak naprosto stejně i percentuálně štvou teď proti Rusům. Jak vy se díváte na tuhle štvanici, na všechno, co souvisí s Ruskem? Teď i ty Vrbětice byly jenom krycím manévrem, podle mě. No tak musíme objektivně konstatovat, že my nevíme, jak to v těch Vrběticích bylo. Jak si celé to tvrzení se je jenom tvrzením a opírá se jaksi o zjištění, která jsou tajná a která nám sdělena nebudou. A je to zvláštní, protože kdyby byli schopni alespoň dát dohromady nějaký pěkný příběh, který by dával smysl a kam by se tedy dali dosadit nějaké skutečnosti, tak by to asi uvedli, ale protože asi toho nejsou schopni, tak to tají. Prostě proto, že by to dohromady nedávalo smysl. Přece víme, kolik verzí bylo v případě Skripalových a jaksi údajného útoku na ně, kdy se neustále jaksi měnily ty informace, jak tomu vlastně došlo a ta vysvětlení, proč teda tento prostředek, který usmrcuje během několika sekund, jak si na ně působil tak, že jim bylo jenom špatně z toho. Čili já si myslím, že to je, nemůžu to tvrdit, ale s velkou pravděpodobností se jedná o hru zpravodajských služeb, které se, jak to někdy bývá, vymkly kontrole a činí si to, co od nich chce ten, kdo na ně má vliv. Jo, že ti vzadoví zpravodajci, já jsem hovořil s jedním člověkem celkem náhodou, který byl ve zpravodajských službách a on mi říkal, že ti pěšáci jsou celkem slušní lidé, ale prostě jsou ukolováni lidmi, kteří prostě plní nějaké zadání. Takže tady to zadání vidím zcela jasně a sice odtrhnout stoprocentně Rusko od zbytku Evropy v naději, že tím Rusko bude poškozeno. A já si nemůžu nespomenout na to, že jsem někdy v listopadu nebo v prosinci 89 byl na právnické fakultě na přednášce politologa profesora Mlynáře, který byl vedoucím katedry v Innsbrucku a osoba tedy známá z 68. roku. A tam ti studenti právnické fakulty rozjařeně říkali, že je potřeba to Rusko zatlačit co nejdál a vůbec jim nekomunikovat a udupat ho. A profesor Mlynář řekl, že naopak je potřeba Rusko pozvat do Evropy a jednat s ním rovnoprávně, protože pokud by bylo z Evropy vytlačeno, tak udělá to, co je logické, to znamená, že se přimkne k Číně, která, jak si bylo zřejmé, že do budoucna bude velkou konkurencí. My víme, jak Čína rychle roste, před těmi 30 lety se to dalo jenom odhadovat, ale nikdo asi netušil a neodhadoval, že už za 30 let bude v podstatě rovnocenou konkurencí Spojených států. Takže toto se přesně stalo, je to naprosto neracionální, je to, myslím, proti zájmu evropských národů, protože Rusy můžeme milovat, můžeme nenávidět, ale nezměníme nic na tom, že Rusko je veliký perspektivní trh, kde je možno tedy umisťovat produkci. A pokud se zdůrazňuje, že jsme tedy malá exportní ekonomika, tak bychom měli hledat příležitosti všude, kde uplatnit své zboží a na druhé straně bychom měli využívat energetických surovin. A to tvrzení, že toho Rusko zneužije
prostě nemá oporu v realitě, protože Rusko toho nikdy nezneužilo i proti naprosto nepřátelsky se chovající Ukrajině, která ani neplatila, tak jako stále dodávali energetické suroviny. Energetické suroviny dodávají do Polska, které zuřivě brojí proti Rusku. Takže, že by někde se snažili vydírat tím, že přeruší dodávku, prostě Rusko na tom nemá zájem. Rusko se chová jako obchodník a plní své závazky, pokud mluvíme teda o obchodu. Takže je to velmi neracionální se zbavit toho spojení Evropy s Ruskem. A je zřejmé, že to je vliv jaksi spoza velké louže, kde je prostě snaha Evropu postavit proti Rusku, což se daří zejména pomocí tedy Poláků, zástupců pobaltských zemí, Rumunska, té východní části Evropy. Ono je vůbec zřejmé, že nejvíce proti Rusku vystupují zástupci států a národů, které táhly s Hitlerem na Sovětský svaz, protože v té geopolitice nezáleží na tom, i když se o tom tvrdí, jestli je u moci nějaká levice, pravice, kapitalismus, socialismus. Je to pořád stejné Rusko, které je velké, které má surovinové zdroje a kde tedy by bylo možné, kam by bylo možné expandovat, kdyby tam hold nebyly ty Rusové, kteří tomu překážejí. Takže je zřetelně vidět, že za těmito snahami jsou vždycky ty národy, které táhly s Hitlerem, včetně Slovenska, ano, a teď se k tomu přidali zástupci České republiky, což si myslím, že je opravdu ostudná záležitost, protože Češi byli jedním z mála národů, odkud nepocházely žádné SS divize. Ano, přesně tak. Takže asi takto. I ti Němci se chovají velmi zdrženlivě ve vztahu k Rusku. Ono to souvisí s tím, že oni budují Nord Stream 2 a pokládají to za velmi významný zdroj energie a se dostaneme do situace, že budeme nakupovat energetické zdroje z Německa, to znamená s tou jaksi přirážkou v závislosti na tom, jak velká bude energetická bída. No a energetická bída nastane také proto, že jestliže nemají dostavit Dukovany Rosatom, který má proto daleko nejlepší předpoklady, jeho nabídka byla nejlepší, já jsem dostal oficiální analýzu těch nabídek, ale je snaha docela nepokrytá svěřit dostavbu Dukovan ve americkému Westinghouse, který není schopen postavit elektrárnu ani ve Spojených státech, který se rozpadl a dnes ani není jasné, komu vlastně patří, tak se ta stavba značně prodraží, tím se jaksi prodraží náklady na elektřinu. No a bylo hezké, když jsem byl v televizi a paní redaktorka Kroužková řekla, že my přece nepotřebujeme plyn z Ruska, protože o tom se rozhoduje, nebo nevím přesně, jak to formulovala, to skoro vypadalo, jako že dostáváme plyn z Rotterdamu. No, čili jako chtěl jsem být zdvořilý a nenaznačil jsem, že se v Rotterdamu asi plyn netěží a že se tam jenom s ním obchoduje. Jo, je to něco podobného, jako když někdo říká, že nepotřebujeme zemědělství, protože prostě za rohem máme obchod, kde si všechno můžeme koupit, tak na co zemědělství. Ano, já jsem tak četl taky úsměvnej takový příspěvek nějaké zahraniční Gretenky, obdivovatelky ty Gréty, když se jí zeptal, když je brojila proti atomovým a uhelným elektrárnám a když se jí tehdy ptali, a je to už teda delší dobu, to bylo v době, kdy Greta byla na vrcholu, dneska už po ní pes neštěkne, tak kde budou brát teda ty lidi elektriku,
elektřinu, tak on říká, no přece ze zásuvky. Tak to je no, samozřejmě, no, tak řekl taky jeden šéf zemědělského podniku, že tam dělali pro lidi bydlící ve městech a v okolí takovou možnost otevřených dveří, že se tam mohli přijít podívat do těch zemědělských podniků, aby měli představu, jak funguje moderní zemědělský podnik. A jedna maminka tam říkala dcerušce, podívej se, jak ta kráva strašně smrdí, to si radši to mlíčko koupíme v obchodě. Ano, ano, to je normální. Ale pane doktore, když byl v plánu tender na dostavbu, nebo dostavbu Temelína, tak tehdejší premiér Nečas navštívil Putina, který ho seznámil s plány a s nabídkami Rosatomu, a ještě tehdy to bylo konzorcium česko-ruské, že by na tom jako vydělávali i české firmy. A on uznal, že když to srovnal s nabídkou Westinghouse, takže ten nabídka toho česko-ruského konzorcia byla mnohem výhodnější pro český stát. Vrátil se, vypukla kauza Naďová a byl odstaven. Samozřejmě tender byl zrušen. Teď, když tady vypadalo, a vy jste to sám potvrdil, že nabídka Rosatomu na dostavbu Dukovan byla nejlepší, tak vypukli jako na zavolanou Vrbětice a smázli Vrbětice smázly jak možnost Rosatomu po dostavě Dukovany, tak možnost dovozu Sputniku V. Tak se vás ptám, bude vůbec ta dostavba Dukovan realizována, anebo se to stejně jako Temelín dá k ledu? No tak soudí se, že se Dukovany zadají nějaké firmě, která je bude stavět pokud možno co nejdéle, a my budeme co nejdéle platit zvýšené náklady, protože víme, jak to je, že ty náklady v tom projektu jsou podstatně nižší, než jak potom reálně skutečně to dopadne. Jo. Takže jako někdy se jako příklad uvádí opera v Sydney, která stála 11x tolik, než kolik byla v původním projektu. Jo. Takže, ale to se stává samozřejmě i při stavbě soukromých staveb, že se zjistí, že podloží má trochu jiné vlastnosti, než se předpokládalo. Nebo když se provádí rekonstrukce, že je potřeba například tu střechu vyměnit celou, že nestačí vyměnit tam některé trámy. Takže jak si postupně ta cena narůstá. To se tady může stát taky. Například jedna z těch elektráren, kterou stavěl Westinghouse, tak ji začal stavět v době, kdy nebyly dokončené projekty. Takže tam se samozřejmě dá předpokládat, že nastanou komplikace. Já tady teď na stole hledám, mám tady příliš mnoho papíru, hledám tady tu analýzu. No, asi toho nechám, protože jsem nebyl úspěšný těch elektráren. Nevadí, můžeme se k tomu dostat, vrátit po přestávce potom. Jo? Ano. Takže teďka do přestávky, do té 20. hodiny mám poslední otázku na vás. A ta se zase bude týkat Evropského parlamentu a přímo tedy jedné z jejich komisařek. Vy máte určitě možnost sledovat vystoupení a jednání paní Jourové. Paní Jourová byla nominována už po druhé za hnutí ANO a ona, ejhle, hovoří proti České republice a dokonce byla ta, která prosazovala sankce proti České republice. Jaký máte názor na paní Jourovou a je to vůbec ještě Češka, nebo už je to totální odrodilka? No tak stále více lidí necítí žádnou vazbu ke svému národu a vždycky bylo dost lidí, kteří hledali výhody pro sebe bez ohledu na ostatní. Takže samozřejmě takových lidí ani v politice není málo. Ona je nominována za Českou republiku, není úplně přesné, že za hnutí ANO. A já si myslím, že
pro Českou republiku nic pozitivního nedělá, i když samozřejmě ti zástupci stran, kteří jsou ve všem konformní s návrhy Evropské komise, na to asi mají jiný názor. Samozřejmě, že v rámci evropských hodnot prosazuje v podstatě cenzuru, i když se tomu tak neříká, protože cenzura je u nás zakázána už z ústavy. Nicméně tam nejsou vymezeny žádné sankce a není tam ani definice, co je cenzura. Tak to je prostě něco, co nemá s demokracií nic společného. Oni samozřejmě tvrdí, že přece nemohou zaznívat všechny názory, ale mohou zaznívat jenom ty správné a informace, které jsou ověřené, to znamená takové, které se jim hodí do krámu, a všechno ostatní označují za dezinformace. A přitom ta jejich propaganda někdy má charakter typických dezinformací, nejenom proto, že zamlčují značnou část obsahu, ale i některé ty informace jsou vysloveně lživé. Takže jako to není něco, co by bylo ve prospěch České republiky. Já bych řekl, že to je ostuda a asi nevím, jak se s tím vyrovnat. Oni, jak si obecně ti komisaři mají za úkol působit ve prospěch Evropské unie, nikoli v těch států, které delegovali. A dokonce do budoucna se počítá s tím, že ne všechny státy by měly své komisaře, prostě jenom některé státy, protože těch komisařů je příliš mnoho a těžko se pro ně hledá uplatnění. Jako rezort evropských hodnot zní docela zvláštně, že? Takže přitom je tedy paní Jourová místo předsedkyně Evropské komise s takovouto náplní práce. Takže samozřejmě ji nevnímáme pozitivně, no, co bych k tomu mohl dál říci. V podstatě se k ní celkem nikdo nehlásí, jo, protože je velmi nepopulární a nikdo to příliš nestojí. Vždycky byl určitý podíl lidí, jak jsem řekl, kteří hledají svůj prospěch a jsou ochotni se spojit s kýmkoliv, jak si změnit strany, jo, přísahat a potom zase přísahat někomu, kdo vystupuje opačně. To není nic nového, nic zvláštního a tito lidé si ovšem nezasluhují naší úcty. Aspoň já to tak vnímám. Já taky. Pane doktore, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinky přestávku. Prosím vás, nevypínejte ten Skype, aby jsme to zase nemohli potom nahodit. A vy, vážení přátelé, můžete už teď psát na pana doktora Ivana Davida, europoslance, dotazy SMS-kami na telefon 731 720 756 a o 8:45, když se zase ohlásíme s panem europoslancem, můžete i volat. Takže teď si dáme 4 hodinky písniček, pane doktore, a ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou, ano? Ano. Máme po přestávce a já volám pana doktora Ivana Davida. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Ještě jednou dobrý večer. Perfektní zvuk, jsem strašně šťastný. Než dáme prostor otázkám našich posluchačů, měl bych ještě jednu otázku tady odsud ze studia. Pane doktore, dočetl jsem se u vás, že Evropská komise a Evropská unie chce pro úředníky, europoslance a další lidi z Evropské unie, z toho parlamentu, udělat nějaký rejstřík osob, se kterými budete smět jednat. Jak to vlastně je a proč to je a co to je za nesmysl? No, je to ve fázi přípravy. Má to velkou podporu napříč frakcemi, ale je potřeba si uvědomit, že to je prezentováno jako boj proti korupci, takže málo kdo si dovolí proti tomu hlasovat.
aby nebyl označen za někoho, kdo hájí korupci. Takže jedná se o to, že má existovat rejstřík zájmových skupin nebo osob, které reprezentují nějaké zájmové skupiny. A přiznejme si upřímně, že jsme to my všichni, protože jak si každý má zájem na tom, jak bude vypadat právní prostředí v našem státě, v Evropské unii, který bohužel je závislý na tom, jak vypadá legislativa Evropské unie. A že tedy, pokud byste byl přistižen, že jednáte s někým, kdo není na tom seznamu, tak patrně by z toho vyplývaly nějaké sankce. Je to zatím ve fázi přípravy, takové pokročilé přípravy, čili není jasné, jak to nakonec bude. Já předpokládám, že k tomu bude obrovské množství pozměňovacích návrhů, až to dojde do té fáze, že se o tom bude hlasovat. Je to podle mého soudu docela pochybné, protože je to podobně jako se zbraněmi, že když chce někdo páchat trestnou činnost, tak si určitě k tomu nepořídí legálně drženou pistoli a zbrojní pás, ale pořídí si pistoli, která není nikde registrována. Jo? Čili to opatření proti nebo omezující držení zbraní těžko lze vysvětlovat jaksi snahou proti zabránění nějakých násilných trestných činů. I když samozřejmě mohou být prováděny legální zbraní, legálně drženou zbraní. Čili tady jde o to, že pokud by chtěl někdo někoho zvýhodňovat, což je záležitost naprosto běžná a samozřejmě by to tak být nemělo, tak zvýhodňovat na úkor ostatních, ale v podstatě každé zvýhodnění je skoro na úkor někoho, no tak a chtěl by použít všech prostředků, například uplácení, no tak určitě nebude nikam zapisovat, že někomu předal nějaké peníze nebo mu poskytl nějaké nefinanční plnění a podobně. Takže toto prostě se naprosto mine účinkem, jenom se s tím obrovsky zvýší byrokracie. No a pokud na chodbě pozdravíte svého známého, který patří k nějaké zájmové skupině, která třeba je registrována, vy to neoznámíte a někdo vás přitom vyfotografuje, no tak už budete podezřelí jaksi z nějakého korupčního jednání. Takže je to bizarní. V podstatě já jsem se jaksi zdržel v tom hlasování, protože jsem nechtěl, aby někdo říkal, že já tedy se, jak mě vadí boj proti korupci. Ale tak, jak je to zatím naplánováno, tak je to naprosto nesmyslné. V podstatě by to znemožnilo normální jednání, protože by téměř nebylo možné s nikým jednat a ta dokumentace ke každému jednání prostě a ta kontrola té dokumentace, tím by narostla byrokracie. Je to nesmysl. Pochopitelně, že korupce bude pokračovat dál, nikdo se k ní nebude hlásit a bude to jenom spousta jaksi papíru navíc. A není to náhodou zase jenom takhle do krásných slov, jak je to běžné u těch výsledků jednání Evropské komise, je to zabaleno do krásných slov, snaha o to, aby byli europoslanci v podstatě omezeni ve svých právech a aby jim bylo znemožněno hovořit s lidmi, které jaksi Evropská komise označí za nepřípustné. Například třeba se zástupci států, které nejsou v Evropské unii, ale přitom třeba obchodují s Českou republikou. Mám teďka na mysli, já nevím, vymyslíme si třeba Rusko. No tak já si dovedu představit takovou situaci, kdy se projednává záležitost medu, kvality medu a kontroly kvality medu a tak dále. To není záležitost bezvýznamná, je v tom velký objem prostředků. A se mnou by chtěli mluvit zástupci svazu včelařů,
A já jim řeknu, milí zástupci včelařů, já jsem zjistil, že nejste registrováni v evidenci, takže já s váma nemohu mluvit a hned teďka pokládám telefon. Jo. Takže jako asi uznáte, že to asi není normální situace, kdy prostě i různé drobné zájmové skupiny nebo může být někdo členem nějaké iniciativy jako týkající se například toho, aby byly vodní zdroje, které byly zprivatizovány, zase vráceny do veřejného vlastnictví, aby tedy nebylo zneužíváno toho postavení jaksi vlastníků vodáren a potrubí a kanalizací a podobně, tak to bude nějaká iniciativní skupina lidí, kteří nevládnou žádnými velkými penězi a oni by se vlastně měli zaregistrovat, aby měli právo s někým mluvit o veřejném zájmu. Jo? Tak to mně připadá jako opravdu bizarní. Čili já si myslím, že ono se na tom pracuje asi 2 nebo 3 roky, jenom pokud vím. Já si myslím, že to v podstatě je téměř nerealizovatelné, no a jestli se to povede, tak to bude, povede zrealizovat, tak to bude tedy velký problém. A o Rakousku-Uhersku napsal, já mám dojem, že to napsal Havlíček Borovský, možná se mýlím, že to je žalář národů. Pane doktore, kam se hrabali rakousko-uherská monarchie a její tajné služby a policie na Evropskou unii? Já bych řekl, že teď se snaží dostat Evropská unie ty členské státy do naprostého područí a snahy zase vytvořit ty státy, které budou vládnout a ty, které budou muset poslouchat. Nemáte takový dojem? No, já si myslím, že to je ještě horší. A tady, když máme to srovnání s Rakouskem, tak tady máme obrácenou vlastně dynamiku toho vývoje. Protože zatímco Rakousko-Uhersko, které vlastně existovalo před obdobím osvícenství, tak pod vlivem osvícenství a probuzení národů a zájmu o jaksi národní kulturu a to, že se začaly tisknout knihy i odborné v národních jazycích a ne v latině, tak to vedlo jaksi k probuzení národů a prostě pomalu docházelo k osamostatnění a Rakousko muselo to respektovat. Takže po reformě veřejné správy v roce 1861 prostě bylo Rakousko spravováno přes jednotlivé země, nebylo řízeno centrálně z Vídně celé. Samozřejmě spousta věcí zůstala čistě v kompetenci centrální moci, ale spousta věcí také byla řízena lokálně. A bylo to rozdělení do značné míry podle jaksi národnostního složení. Takže i když samozřejmě třeba Slováci, no říkám samozřejmě, ale jenom protože to víme, neměli teda vlastní zem a spadali pod vlastně Uhersko, tak ten vývoj byl takovýto. A v Evropské unii je vývoj opačný, to znamená, že ty státy a národy čím dále více jaksi pozbývají svého vlivu. Lidé si to málo uvědomují, ale v podstatě hovoří se tedy o tom, že stát je příliš silný, ale ve skutečnosti stát je extrémně slabý a ukázalo se to například v jeho neschopnosti řešit tu situaci COVID-19, kdy prostě ty státní struktury byly natolik oslabené a to zázemí technické a organizační natolik slabé, že ty výsledky vidíme. A když se podíváme na to, jaký vliv mají vlastně ty centrální úřady ministerstva, no tak ti prostě přebírají rozhodnutí ze zahraničí a ta představa, že oni vládnou, oni si to sami nemyslí, že dobře vědí, jak to je, ale veřejnost si myslí, že
na těch úřadech pořád ještě sídlí moc a ono už to dávno není pravda. Čili ty státy jsou čím dál více oslabovány, jakkoliv to navenek není vidět a stávají se jakousi prázdnou schránkou. Asi 70-80% vlastně toho, co se projednává v poslanecké sněmovně, jsou směrnice jaksi pocházející z Bruselu, takže které mají být jaksi zavzaty do našeho právního řádu. A vedle toho existují nařízení, které jsou přímo vykonatelná, kde to ani neprojednává příslušný parlament jednotlivých států. No a prošla rezoluce v Bruselu, která navrhuje, aby bylo čím dál méně směrnic a čím dál více nařízení. A to s odůvodněním, že ty státy tím, že to projednávají v parlamentech, tak to jenom zdržují vlastně. A že to je chyba a nemělo by se to trpět. Takže prostě ten vývoj je takovýto a já si myslím, že ta představa, že je možné se nějak vyvázat z Evropské unie snadno, je chybná. Spojenému království se to podařilo díky jeho vlivu, velikosti, tradiční síle. Říkám, že to je nemožné. Myslím si, že je třeba o to usilovat, ale nelze si to představovat tak, že z Evropské unie lze vystoupit jako z autobusu. Prostě je to záležitost, která, pokud se má podařit, bude vyžadovat značné úsilí a bude narážet na obrovský odpor i tedy na domácí scéně. Ano, ano, vidíte. Spousta politiků vůbec nestojí o to, aby se podíleli na spravování nějakého samostatného státu, prostě chtějí být součástí jakéhosi protektorátního systému, ve kterém by tedy jaksi převzali část moci, která by jim byla zhora udělena. Jo? Čili vůbec nestojí o to, aby existovala nějaká státní svrchovanost. A jestli se teď hovoří o tom, že jsme jako samostatný svrchovaný stát, tak to samozřejmě je úsměvné, nic tomu nenasvědčuje. No to jsou jenom deklarace, které se teď hodí v souvislosti tedy se snahou si zdůvodňovat, proč jednáme údajně teda samostatně ve vztahu tedy k Rusku a tím tedy dlouhodobě poškozujeme náš zájem, jak jsem už o tom hovořil. Prostě to Rusko je značně velké území z hlediska rozvoje perspektivní a jestliže se necháváme donutit a vyprovokovat k tomu, abychom s ním měli co nejhorší vztahy, tak samozřejmě je to k našemu neprospěchu. A abychom si nepředstavovali, že to je česká specialita, tak v Evropské unii existují takzvané delegace. To jsou delegace, kdy Evropská unie má být jaksi v kontaktu, Evropský parlament má být v kontaktu s parlamenty jiných států, někdy je to několik států současně, a jakoby má řešit tedy vzájemné vztahy. A dalo by se očekávat, že bude řešit jaksi v obapolném zájmu, ale ono to tak není. Jako v té delegaci Evropská unie Rusko, to je v podstatě nástroj na rozvíjení vzájemného nepřátelství s Ruskem. Je to dáno už tím, že když se ustavovala ta delegace i vedení, tak tam přišel polský poslanec, který oznámil, že sám sebe navrhuje na předsedu. Slovenský poslanec doktor Radačovský řekl, že kdyby on byl Polák, že by ho ani nenapadlo chtít být předsedou delegace Evropská unie Rusko, protože prostě ten vztah Polska k Rusku je známý. No a ten polský poslanec byl zvolen 4 hlasy,
z 16, jak je to možné? No, protože 12 poslanců se zdrželo hlasování a ty hlasy těch, kteří se zdrželi, se nepočítají. Takže on se sám zvolil, on sám se navrhl a byl zvolen 4 hlasy. To je hezký, no a sám teda navrhl první místo předsedkyni, která je Finka, zase vztahy Finska v Rusku jsou také známé, že? No a druhým místo předsedou je tedy Slovák, nebo tedy zástupce Slovenska. Je to tedy romský aktivista. Takže jako abychom si nepředstavovali, že je tady nějaká snaha o vzájemné porozumění a všeobecně výhodnou spolupráci, ale snaha je právě opačná. A stejně tak je to s Čínou, jo? Čili tam se zase řeší tedy vztah k Ujgurům a podobně a rozhodně tedy nejde o to nějak rozvíjet vzájemně výhodné vztahy s Čínou, jo? Čili tak toto reálně vypadá. Tak jdem na otázky. První SMS-ka. Zdravím pana Kapala a nejlepšího českého europoslance všech dob. Měl bych 2 dotazy. Jak to vypadá s COVID pasem? Bude možné i bez něj vycestovat do Rakouska? A druhá otázka. Jaký je aktuální stav se sudeťáky a jejich snahou o odškodnění? Mají v EU zastání a podporu? Díky a držím palce. Petr z Prahy. Ano, no tak k té první otázce. S COVID pasem, tak nikdo samozřejmě si nepřeje být omezován a k něčemu nucen. To patří k lidské přirozenosti. Nicméně na druhé straně lidé chtějí být chráněni. Takže když se hlasovalo o těchto věcech, tak například země, které mají vysoký podíl příjmů z turistiky, tak podporovaly zavedení těchto opatření. Prostě proto, že chtějí, aby lidé, kteří by se rozhodli tam cestovat, aby se cítili bezpečně. I za cenu toho, že teda sami se budou muset podrobit nějakému administrativnímu procesu nebo prostě doložit, že byli prodělali vakcinaci nebo chorobu nebo že mají dostatečnou hladinu protilátek. Jo? Čili zase nikomu nemůžete zakázat, aby se sám chránil, takže pokud majitel hotelu nedovolí, aby tam bydleli lidé, kteří jaksi nemají příslušné, nemohou doložit tedy, že nejsou tedy nebezpeční a nepřenášejí infekci, no tak to tomu majitel hotelu bude asi by se to dalo administrativně mu zakázat, ale ta vůle k tomu asi nebude, že? Protože tím on by zase v případě, že by tam došlo k nějakým problémům, tak by je mohl vymáhat po státu, který mu jaksi bránil, aby on se bránil. Takže toto je samozřejmě, takto ty věci jsou a k tomu je potřeba říct, že pokud cestujeme do zemí, kde jsou nebezpečí infekčních chorob, tak prostě musíme mít tedy mezinárodní očkovací průkaz a v něm záznamy o tom, že jsme prodělali nějaké očkování. Ten COVID pas vlastně není nic jiného než další dokument tohoto typu, čili je to specifický vlastně očkovací průkaz, abych tak řekl. Takže tak to prostě je a může se nám to nelíbit, můžeme proti tomu protestovat, ale prostě ti, kteří budou trvat na tom, aby se setkávali pouze s lidmi, kteří mohou doložit, že nejsou nebezpeční, tak ti si to samozřejmě prosadí. A druhá otázka, jak je to s těmi snahami sudeťáků o odškodnění? A jestli mají v Evropském parlamentu podporu, protože my víme, že se tam velmi často vyskytuje Bernd Posselt. Má tam projekt dokonce kancelář. Já jsem ho tam potkal asi 2x a on byl v minulosti poslancem Evropského parlamentu. Ta snaha tam je naprosto zřetelná a má velikou podporu. To je potřeba říct, ta podpora je naprosto většinová. Já jsem na to byl upozorněn. Nemohu sledovat všechno, co se děje v Evropském parlamentu ani zdaleka, tak jestli
jsem schopen sledovat 5%, tak je to moc. Prostě těch jednání a dokumentů je obrovské množství. Takže jsem byl upozorněn na tom, že v petičním výboru proběhlo jednání 28. ledna, tak jsem si to našel. Ještě tam byl tedy videozáznam, tak jsem si ho poslechl. Tam nebyl žádný zástupce České republiky, prostě naše delegace má 21 členů, nemůžeme být ve všech výborech, takže v petičním výboru není nikdo, takže se to netlumočí do češtiny samozřejmě. No a tam vystupovali jednotliví poslanci z různých zemí a všichni podpořili nárok jaksi maďarských petentů dvou, kteří žádali odškodnění za vyvlastněné pozemky, protože my víme, že se ty Benešovy dekrety týkaly také Maďarů. A všichni se vyjadřovali v jejich prospěch s výjimkou polského zástupce, protože v Polsku to bylo podobné, tam také byl Němcům zabaven majetek, podobně jako v České republice, o tom Polsku se mluví mnohem méně. A prostě všichni, včetně samozřejmě německého poslance a zástupce Evropské komise říkali, že Benešovy dekrety jsou nepřípustné a je potřeba je zrušit. Takže tak toto je. Tak, další. A je otázka času, než to prosadí, a na druhé straně určitě nebude snaha jak si donutit Německo, aby platilo válečné reparace. No. Přesně tak. O tom se nemluví. Druhá semestka, dobrý večer. Na jednu stranu restrikce domácích zabíjaček, údajně v zájmu humanismu, na druhé straně nehumánní halal a košer porážky. To tam opravdu, myslím, v té Evropské unii, tento dvojí metr nikoho nebije do očí. To nás tam opravdu mají za naprosté blby. Zdraví Vicky. Ale pane doktore, k této otázce se vrátíme. Já teď jemu telefon. Tak stištěte si rádio, prosím. Ano, už mám stišený. Dobrý večer. Dobrý večer. Dovolte mi vás srdečně pozdravit, pana doktora i vás, pane Kapale. Jenom jsem se chtěl zeptat, jestli by mě mohl pan doktor David něco říct o panu Kellerovi, protože já sice teda jenom kvůli televiznímu programu občas koupím Rudý právo v sobotu, ale jináč to je štvavý plátek, který se nedá číst, ale chtěl bych vědět, protože tam pan Keller má občas článek, takový komentář nebo glosu, že by mu člověk dal poslední 5 korunu, ale když poslouchám třeba pana doktora Davida, tak neslyším, že by pan Keller hlasoval nějak ve prospěch naší republiky. Moc děkuju za odpověď, přeju krásný večer a budu poslouchat rádio. Ano, děkujem. Naschledanou. Naschledanou. Tak pane doktore, prosím. Tak mám odpovídat na tu druhou otázku. Ano, ano, ano. To se vrátíme. Takže pokud se jedná o profesora Jana Kellera, tak já tady nebudu nezaujatý, protože je to můj přítel. A včera zrovna jsem se dozvěděl, že se jeho příspěvky v deníku Právo přestaly vyskytovat. Já si to nejsem vědom, protože deník Právo nečtu, ale když mám možnost si přečíst komentáře profesora Kellera, tak si je vždycky se zájmem přečtu, protože jsou nejenom pravdivé a založené na hlubokých znalostech, ale také vtipné. A pokud se jedná o to tvrzení kolem jeho hlasování, jak je potřeba si uvědomit, že profesor Keller jako nestraník byl nominován do čela kandidátky sociální demokracie, což způsobilo teda nelibost některých příslušníků vedení. Oni se opírali o jeho popularitu a známost, na rozdíl od jiných tedy poslanců za tuto stranu. A on potom, když se dostal do Evropského parlamentu, tak zjistil, že to je ještě horší, než si myslel. A zjistil, že v podstatě s tou svojí vlastní frakcí, ve které je, ta frakce
socialistů a demokratů, takže s nima prostě názorově nesouzní. Jo. A teď se šířily nějaké informace o tom, co on podpořil a nepodpořil. Je potřeba si uvědomit, a tady říkám, je to můj přítel, jo, ale je potřeba si uvědomit, že některé ty návrhy zní velice hloupě, ale jsou neškodné. Jo. Takže tam, když jako se pro ně hlasuje, tak to jako může způsobit veliké halo, ale v podstatě to nemá žádný vliv na rotaci. No a prostě je tady tlak ze strany těch frakcí po konformitě, oni si kontrolují, kdo jak hlasuje, a když někdo hlasuje proti frakci, no tak samozřejmě si nezískává oblibu, protože ta síla každého politického uskupení mimo jiné spočívá také v jednotě, jo. V tom, že se ostatní v případě dohody mohou spolehnout na jednotné hlasování. Takže tady se tedy spolehnout nemohli a jaksi pro profesora Kellera to bylo docela velké trauma to vůbec přežít. Já jsem s ním několikrát hovořil během těch let a vím, že z toho byl vždycky strašně otrávený, jak to v tom Evropském parlamentu vlastně funguje. Jo. Tak on jako tedy vědec, vysokoškolský učitel, tak to snášel obzvlášť těžko. Takže to je k profesoru Kellerovi. Já bych jenom dodal, že v současném europarlamentu pan profesor Keller už není. Ano. Jo, takže nemůže pán posluchač slyšet, jak hlasuje. A teď k té... No, já bych ještě chtěl jako říci, že i on mohl říct to, co jsem slyšel od jednoho poslance sociální demokracie, když jsem byl v poslanecké sněmovně, já jsem se ho ptal, jestli teda hodlá kandidovat i v následujícím období, a on se na mě podíval tak posměšně a řekl, že tedy 4 roky mezi těmito vzácnými charaktery až moc. Pět let, ne? Tam je asi tak stejně se na to dívá profesor Keller. No. Jo, takhle, protože mandát v Evropském parlamentu je 5letý. Já jsem mluvil o poslanci. Ano, ano, já jsem si to vědomil. Tak, teď se vrátím k té původní SMS-e. Posluchač Vicky se ptá, jak je možné, že Evropská komise a Evropský parlament klidně snáší nehumánní košer a halal porážky a tady u zabíjaček, tradičních zabíjaček, tak dělají takové brikule. Ale halal a košer porážky jim nevadějí. Proč? No, já si myslím, že dvojí metr patří k hlavním hodnotám Evropské unie. Jo. S tím se setkávám stejně jako pokrytectví například. Takže to prostě nevadí, tak jako na jedné straně jsou podporována práva žen a prostě všude se hovoří o rovnosti, tak současně je podporována imigrace z muslimských zemí, kde teda práva žen jsou velmi tvrdě potlačována. Jo. Takže jak se zdá, tak pokud někdo chce prosazovat jaksi dvě věci, které jdou proti sobě, no tak samozřejmě na to potřebuje dvojí metr a ignorovat tu skutečnost, že je to v rozporu. Já bych tady si vzal na chvilku slovo, že se budeme brzo končit, protože to pokládám za důležité. Pane doktore, jestli můžu, já mám na telefonu člověka, posluchače, tak až se, takže potom už nebudu brát telefony a budete mít to slovo, ano? Ano. Tak dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, tady je Eva Ostrava. Zdravím vás, pane redaktore, i pana Davida a pana doktora Davida. A jenom jsem chtěla se zeptat, jak hovořil o covid pasech a že v současné době existují mezinárodní očkovací pasy, pokud se cestujete do nějakých takových destinací. A můj syn procestoval, ale jak bych to řekla, půlku světa a cestoval i do takových míst, kde ano, měl očkovat, nechal se očkovat proti pravým neštovicím, proti choleře a nevím ještě, co měl. A samozřejmě cestoval s žádnou cestovkou, ale sám,
takže si musel hledat ubytování. Nikde se žádným dokladem, že se nechal očkovat, nikde se nemusel prokazovat, tak jak to teďka chtějí covid pasem. Takže nikde prostě ho nechtěli, aby ukažte, jste očkovaný, tak jak to teďka se prosazuje. Takže jaký má názor na to pan doktor David, že to si myslím, že to je něco zcela jiného. Dobře, poslouchejte v rádiu, prosím vás. Ano, naschledanou. Děkuji. Jo, já bych chtěl paní Evu požádat, aby si o tom pohovořila podrobněji se svým synem, protože do některých zemí ten očkovací pas je potřeba, no a jestli tedy musel doložit, že byl očkován, jak říkal, proti pravým neštovicím a choleře, no tak to bylo zapsáno samozřejmě v tom mezinárodním očkovacím průkazu, čili toto je analogie, jo? To je prostě něco podobného, takže ne, že by nemusel doložit, že byl očkován, doložit to musel, ale jiným dokladem, jo? Čili tady v podstatě není žádný důvod mít dva různé doklady k podobné záležitosti. A teď bych se jaksi vnutil, protože jsem tady hovořil o atomových elektrárnách nebo jaderných elektrárnách ve vztahu k těm subjektům, které podali nabídky. Mám tady oficiální vyhodnocení a jenom uvedu některá čísla, aby existovala představa posluchačů o tom, jak to je. Tak firma CGN Čína v provozu jedna elektrárna, pět ve výstavbě. Jo? Málo zkušeností, velká dynamika. EDF Francie, dvě elektrárny v provozu, čtyři ve výstavbě. Kepro Korea, tři v provozu, sedm ve výstavbě. Rosatom, 12 v provozu, 20 ve výstavbě. Westinghouse, Spojené státy, 4 v provozu, 2 ve výstavbě. Tady je dynamika opačná. Jo, čili to je jedna stránka věci. Potom náklady na příslušný objem kilowatt, tak v případě Rosatomu se to pohybuje mezi 2,2 až 5,5. V případě Francie se to pohybuje od 5 do 8, v případě Číny 3,5, v případě Westinghouse 10,5. Jo, čili tady je prostě vidět, že ten Westinghouse ruský je, Westinghouse americký je nejdražší. A současně jak si ubývá počtu rozestavených elektráren. Ale také proč? Ve všech těch případech, těch jednotlivých reaktorů, které se stavěly nebo byly, nebo jsou ve výstavbě, tak došlo k nějakým problémům. Tady jsou v tom materiálu podrobně vypsány. Ale podle mého soudu nejvíce problémů bylo právě s těmi americkými, kdy jedna z těch staveb byla dokonce zastavená. Zdržení, zpoždění 4 až 5 let, nízká kvalita dodávek subdodavatelů, nedostatek specialistů, nekvalita, nízká produktivita, bankrot Westinghouse, následně změna dodavatelského modelu a tak dále. Jiná elektrárna zase zpoždění o 4 roky, ale i ty ruské elektrárny některé mají zpoždění v dodávkách. Jo? Čili samozřejmě, že jsou tady rozdíly, nikde to prostě stavba jaderné elektrárny není vůbec jednoduchá a ten odvolaný odborník pan Míl, když jsem byl na ministerstvu průmyslu a obchodu, tak to popisoval. A největší problém je právě v tom, že málo která země je schopná dát dohromady takové obrovské týmy odborníků různého zaměření, kteří jsou spolu schopni spolupracovat, dlouhodobě spolu spolupracují, takže se jedná o sehrané týmy a jsou skutečně schopné
bezpečně a spolehlivě tu zakázku realizovat. Jo? Takže daleko největší zkušenost má ruský Rosatom a nejvíce problémů americký Westinghouse. Takže kdo bude stavět Dukovany? No, Westinghouse samozřejmě. Takže asi tak k tomuto problému a tím bych jaksi stručný přehled ukončil. Tak a my se vrátíme k tomu, co tady psali posluchači. Dobrý večer, vážení, a díky za tradičně výborný pořad s panem doktorem. 14 zemí, včetně Česka, navrhuje v Evropské unii vytvoření mezinárodní vojenské síly rychlé reakce. Mohl by pan doktor říci něco i k této tématice? Děkuji a srdečně zdravím z Pardubic, posluchač Jiří. No, toto patří k oblastem, o kterých jsem poměrně velmi slabě informován. Nicméně jeden z mých asistentů se účastnil jako, řekl bych, pozorovatel těch jednání v příslušném výboru, takže odtud mám informace, že prostě je snaha o vytvoření takových struktur. Ta snaha je odborníky většinou pokládána za ne úplně opodstatněnou a správnou. Samozřejmě tady převažuje asi politické hledisko a prostě snaha převzít jeden z podstatných atributů, postupně převzít, jo, jeden z podstatných atributů samostatného státu, to je vlastní obrana, tak převzít tedy do Evropské unie, i když zatím to tak nevypadá, protože se jedná o struktury tedy poměrně malé. Tak jdeme dál. Dobrý večer, chtěl bych se váženého hosta zeptat na nápis někde v Europarlamentu, snad je to ve vstupní hale, ze kterého plyne, že Evropská unie je protinárodním státům. Nevíte, pane doktore, jak zní ten nápis? Přeji krásný večer, Vladimír z Kvitkovic. To bych asi dokázal najít, ale teď nejsem schopen to jako říci. Ale je pravda, že velmi mnozí spoluzakladatelé Evropské unie nebo ty osobnosti, které jsou pokládány za zakladatelské, se výslovně vyjádřila proti budoucnosti Evropské unie jakýsi unie států a národů, ale výslovně trvali na tom, že slova jako národ a stát a hranice budou muset být zapomenuty. Takže to je nepochybně fakt a ta snaha je trvalá, usilovná prostě zrušit státy a potlačit národy, a to i přesto, že se samozřejmě stále verbálně hovoří o národních kulturách a všechno se tlumočí do mnoha jazyků. Já bych jenom dodal, že slova Margaret Thatcherové, která prohlásila, že pokud by se Británie vstoupila do Evropské unie takové, jaká se připravovala, tak neudělá dobře, protože Evropská unie bude hrobem Evropy, jakou ji známe. Paní baronka Margaret Thatcherová měla prostou pravdu, nemyslíte, pane doktore? No, tak na výkopu toho hrobu se usilovně pracuje a spolupodělí se na tom i poslanci za Českou republiku, jak jsem ji říkal, zejména tedy ze strany Lidové, STAN, TOP 09, Pirátů a v menší míře i dalších. Tak mám tady další dotaz. Zdravím jak pana Davida, tak pana Kapala. Může se pan doktor David zmínit o tom, jak se mluví v kuloárech Evropské unie, Europarlamentu, o Vrběticích? Děkuji za odpověď, Vladimír Černík. No, já jsem v kuloárech nebyl dlouho, protože já teď jako nemohu cestovat do Evropského parlamentu. Někteří čeští poslanci tam jsou, zejména ti, kteří tam trvale žijí. Já jsem tam jezdil na jednání, tam jezdit nemohu, neboť nejsem očkován a nemohu tedy doložit, jaksi, že se mohu zúčastnit jednání a podobně. I tak jsou tam tedy opatření, že poslanci musí sedět velmi daleko od sebe a musí mít roušku a tak dále. Takže o kuloárech toho mnoho nevím, ale
na mé facebookové stránce a na stránce webové Nová republika jsou vystoupení některých poslanců z Evropského parlamentu, všech za Českou republiku, kteří tam vystoupili v této otázce a také předsedy německé politické strany AFD a polského zástupce strany Práva a spravedlnost a také vysokého komisaře pana Josepa Borrella. Takže si to lidé mohou najít nebo na YouTube, kde to mám tedy na svém YouTubeovém profilu a mohou si to tam poslechnout a najdou tam, myslím, že to je na u mého vystoupení, najdou tam i tedy odkaz na celé to jednání, pokud má někdo trpělivost asi 3 hodiny poslouchat jaksi útoky na Rusko, tak má příležitost. Tak já tady mám, pane doktore, pravděpodobně poslední dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Pan doktor David, velmi dobrá práce a promluví o Evropské unii. Ale co druhý poslanec, pan generál Blaško, není nikde slyšet. Mohl by pan doktor o něm něco sdělit? Děkuji, Michal, 62 let, volič obou poslanců. No já s panem generálem Blaškem jaksi nejsem v pravidelném kontaktu, čili jako on postupuje autonomně, čili jako dělá to, co sám pokládá za správné. A já jsem sice takzvaný vedoucí naší delegace, české dvoučlené, naší frakci, ale jako nechci za něj mluvit, takže je potřeba se obracet na něj. Ano, jasný. Tak teď se musel vypnout telefon, takže jestli ten posluchač chce zavolat, tak má teďka možnost, jinak budeme muset končit. Já nemám rád, když se telefonuje a pan host, v tomto případě pan doktor David, hovoří. Takže zatím není žádný telefon. Takže pane doktore, poslední otázka. Úplně poslední otázka v tomto pořadu. Budete ochoten za nějaký čas opět vystoupit tady na vlnách Svobodného rádia? No já pokládám za svoji povinnost především informovat občany v České republice o tom, co se děje v Evropském parlamentu, protože jsme členy Evropské unie jako Česká republika, aby měli teda reálnější představu o tom, kam vývoj směřuje. No a mohli se k tomu jaksi vyjádřit s větší znalostí věci, než v případě, že ty informace mít nebudou, nebo budou mít pouze informace, abych tak řekl, mainstreamové, kde se dozvědí pouze jaksi chválu a kladné věci a kde se tedy zásadně vynechávají, nebo téměř vynechávají všechny problémy, které jsou spojené tedy s naším členstvím v Evropské unii a kde se tedy popisuje vývoj jako jednoznačně pozitivní, což bohužel nemohu potvrdit. Tak a teď se dovolal právě ten posluchač, takže jsem ho vzal, prosím, můžete hovořit. Dobrý den. Dobrý večer, pane Kapal. Můžete? Vláďa, můžu? Ano, můžete, jste ve vysílání. Jsem výborně. Pane Kapal, ještě jednou dobrý večer. Láďa z Prahy. Já bych měl dotaz na pana Ivana Davida. On mluvil o tom, že jsou zakázaný nějak ty zabíjačky. A byl tady syn, já jsem mu to říkal, a on nám potom poslal, že vyšlo, já nevím, jestli to je týden.cz, a tam vyšlo, že Evropská unie normálně zase povolila ty zabíjačky, jako to bylo dřív. Akorát se musí teda hlídat, aby to bylo opravdu, aby ty zvířata netrpěly. Může mi na to pan Ivan David odpovědět? Ale on na to on jasně říkal, on to přesně tohleto říkal, že to, pane doktore, v krátkosti ještě jednou pro pana posluchače, který zřejmě neposlouchal první hodinu. Je to naopak, jako můžete si jaksi zabít domácí zvíře pro vlastní potřebu, pokud se jedná o drůbež nebo králíky, nebo i
větší zvíře s tím, že to skonzumujete vy a vaše rodina, ale ta výjimka, kterou měly některé státy západní Evropy, ta právě skončila k 1. lednu letošního roku. Jo, čili je to naopak, ale je velký tlak na to, aby Evropská komise opět povolila zabíjení i s možností prodeje takzvaně ze dvora drůbeže a králíků, to znamená, že takoví ti malozemědělci mohou tedy zabíjet a také prodávat, nejenom sami konzumovat. Jo? Čili ten tlak tady na to je a my tlačíme na to, aby v některých vymezených případech bylo možné tedy takto postupovat, i pokud se jedná o větší zvířata, kde teda Evropská komise jako nechce ustoupit tomu tlaku a trvá na tom, že je možné to zvíře sice zabít, ale musí to být za přítomnosti veterináře a musí být zpracováno na certifikovaných jatkách. Takže to ještě jednou, pane doktore, díky za váš čas. Já se zase nějaký čas ozvu. Přeju vám, aby se vám vaše práce, a děkuji za ní, nejenom já, ale i posluchači, protože takové informace z Evropského parlamentu, jaké podáváte, vy jsme tady od samého našeho vstupu do Evropské unie, bohužel v roce 2004, neměli. Takže ještě jednou díky, přeju vám hodně úspěchu, no a zase někdy naslyšenou. Děkuji a přeji všem dobrou noc. Já taky přeji dobrou noc i vám. I vám, pane doktore, i vám, posluchači. No a my si teď poslechneme pěknou písničku a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě ze studia Beta je to vše. Přeji vám dobrou noc. Dobrou noc.